Krásný úterní večer. Doufám, že máte vsazeno, abyste se za pár minut mohli radovat z výhry. Právě začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Držím vám palce a hurá do toho. Na losování jako vždy dohlíží státní dozor a notář. A v úterý 21. ledna je prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským číslo 67. Následuje 14, 55, dále číslo 31, 12, 33, 36, 64, 10. 25, stíháte? Snad ano. Číslo 59, 27, 66, dále 11, 65, doufám, že se vám čísla líbí, 56, 78, sedmička, určitě pro štěstí, číslo 6 a 57. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Jaké pak asi bude? Jste napjatí? Určitě ano. A je to číslo 121083. Typovali jste správně, věřím, že ano a gratuluji moc. A pokud to dnes nebylo úplně podle vašich představ, zkoušejte to dál. Zítra se těší kolega Tomáš. Dobrou noc.